A lidi, vítám z tohoto videa. V dnešním videu bude ta nejtěžší Brawl Stars challenge. Bude to první o tom, že koleštěcky mi vylosuje brawlera a pokud si nevyhraju, plním trest. Tady vám ukážu, jak to bude fungovat. Teďka si zalesu úkol dát si extra kyslou věc. Je to nějaká kyselina citronová do pití. Může ti to rozehrát žaludek. Já to jdu zkusit jako. Nevadí mi to, otevřu se to. Musím si vás to na chvilku položit, abych to otevřel. Budete muset chvíli počkat, nejde mi to otevřít. Mám to dobrý. Už to mám i na prstě. Tak to zkusím. Je to kyselý jak prase. Je to kyselý jak prasomoč. Mil prasomoč, ty vole. Fuj. Nechutná. Tady se mi pokazil, prostě se mi vypla kamera, nevím jak to. Tady jsem rozštípal Mac, takže prostě jsem netrefila, říkal jsem si, co to jsem za debila, že netrefím Mac ani z metru, jako. Ale tady, jakože já počítám, že budu druhý. Jakože výhra pro mě je první až druhé místo. Ne, že přímo první, ale druhá až první. OK, jdu. Oli ho tam vidím. Tady bych mohl dát ultinu, ale radši ne, nevyplatilo by se. Bacha, vole, dává ultinu. Ten nubak. Jediný, kde je to nubak, jsem já, ale dobrý. Tady vypnul jsem ho, a Leona vypnul taky. Já nevím, proč jsem se taká netrefila, jako. Ale vyhrál jsem za Shelly. A to je podstatný. Měl jsem Lucky East, takže teďka tady mám 2 megaboxy, ze kterých absolutně nic nepadlo. Z toho prvního nic nepadlo, ale z druhého, víte, co padlo? Vůbec nic. A to jste si mysleli, že něco dobrého padne. Kreditů dohromady to bylo asi 150 kreditů nejspíš, ale půjdeme na další kolo štěstí. A roztočím si, a kdo mi skláně padne mi... Eš mi padl. OK, za tohle bychom to mohli dát, tak rovnou jdem na to. Tady máme Leona, něco toho Leona se budu hodně bát. Ten bude těžký, doufám, že si nikdy nespadne vedle mě. A se vle spal fakt vedle mě, no tak to jsem v sprostém slově. No, takže kam já dostávám, že těžké bomby, kam prcel ultinu. Ale ty, já jsem taky, kámo, teďka úplně chopped, cooked, uvařený, kámo. Teďka mě úplně sekne, ne? Nesekne mě, já ho zbiju asi. Tak to jsem si teďka asi trošku moc věřil a asi pro vás to byla zpráva, jdu plnit trest. Tak roztočujeme kolco smůly v tomhle případě a ukažte mi, co tam padne. A padne tam, padne, vypij sklenici vody bez přestávky. OK, to je docela easy, můžem to zkusit a jo, to dám, to je docela easy, neříkám nic, jako, tak já jdu na to rovnou. OK, máme tady už sklenici vody, větší sklenici jsem nenašel, tohle největší, co máme, a jdu to vypít. OK, vypil jsem to úplně celý, bylo to easy. A teďka jdem roztočit dalšího brawlera a padne tam, chvilka napětí. Spike. Jo. Tak, to asi prohrou bych rád řekl, protože jestli jste neviděli video, jak jsem pušil Spikea na první prestiž, tak i tam to bylo docela těžký, jako, takže asi dostanu. Ale doufám, že skončím aspoň druhý. OK, máme tu hnedka první bedno. Toho kolta se tady docela obávám, ale ten mě nerozseká za mě. Do prdele. Nechtěl jsem být zprostej, dostal jsem takže kolo smůly. Roztáčíme kolo smůly a uvidíme, co tam padne za trest. Padne tam odhalit se. OK,
odhalím se vám. OK, takže jako by nějak takhle vypadám, jakže docela dobře vypadám. No, jdeme rovnou na dalšího hráče. Další hráč bude... Mac. OK. Mac bych za mě dal, to je docela easy. Mac mám na 300 trofej asi, takže bych to měl dát easy. A samozřejmě, že jsem to dal hnedka první místo. A my jdeme asi roztočit další kolco, ale ještě tady mám nějakou odměnu. To se vyplatí za mě, ale teďka půjdem na další kolco a doufám, že mi padne někdo dobrý. OK, kolco jsem roztočil a vyplo se mi to znovu, ale padl mi Glowy. Za Glowyho by se měl vyhrát, nemám na něm ani 100 pohárku, takže by to mělo být docela easy. Tak jdem na to. OK, hraje, máme tady hnedka Mr. Pího. Mr. P, něco. No, zabil jsem ho, mám tady další bednu, vezmu si ji. Za mě Glowy je teďka mega OP, protože takže může na velkou dálku, ale prostě, když seš u něho na blízko, tak se můžeš jenom schovat za stěnu, aby si dal pryč ten jeho prostě damage. Takže se mě v tomhle mega OP a ta ultina, jakoby to tě nějak omámí, nebo nevím co to je za mě taky docela OP. Zabil jsem teďka Rozu, teďka tady mám Nitu, kde jsem právě dal tu ultinu, o které jsme se teďka bavili. A teďka bych Nitu měl zabít, zabil jsem ji. A teďka jenom stačí zabít jednoho člověka a mám splněno. Musím ho ale najít. OK, tak už Evie zabila Shelly, takže teďka to je asi konec. Vyhrál jsem dokonce i. Jsem mega rád, že jsem tuhle challenge dělal bez nějakého mega ultra trestu, protože tam bylo třeba strčit hlavu do záchoda. No já bych vám chtěl říct, že se s váma loučím. Tohle video mi dalo hodně velkou práci, tak prosím dejte like a odběr a čau.